Takže co lidi, vítám z dnešního videa a dnešní video je taková nová série, teď mezinárodní a Česko odehraje první zápas se Skotskem na Euro, takže jsem se rozhodl, že tohle to natočím, ty tři zápasy, Anglie, Skotsko a taky Chorvatsko, takže uvidíme, jak to půjde, doufáme, že se mi bude dařit jak tady, tak i českým fotbalistům právě na evropském šampionátu, takže pojďme se to podívat, jsme tady červený drezy, Skotům dáme tady tenhle si bílý. A pojďme si udělat sestavy a takhle se to nejspíš bude hrát i v reálném fotbale nebo v reálném životě, jak chcete. Ne v té naší simulaci, ale já si to udělám trošku jinak, já si to trošku překopu, udělám si jiný dozastavení a všechny tady ty věci. Snad vám to nějak nebude vadit, já doufám, že budete v pohodě a třeba si řeknete, hele, takhle bychom mohli hrát vlastně i v realitě, takže já udělám takovou jednu věc. Jenom si musím najít tu ideální formaci, jest tady. Zkusím to hrát takhle a je to asi fakt jako málo pravděpodobný, že se tohle takhle opravdu hrát bude. Je to fakt asi hodně malinký procento, ale prostě to chci takhle zkusit, takže uvidíme, když tak mi napište, že ne, ať to hrajou co nejvíc reálněji, ale takhle bych to chtěl hrát já, nebo takhle bych si přál, aby to třeba hrála česká reprezentace. Takže tak. Takže udělal jsem to takhle. Hložek, hroťák, šik, masopust napravo, nalevo Jankto, střední záložníci Král a Souček, napravo Coufal, Vladimír Coufal, Ondřej Čeluska na stoperovi, druhý stoper bude Tomáš Kalas a nalevo Jan Bořil. Takže takhle jsem to udělal teda já. Takhle bych chtěl, abyste to hráli i v reálném životě, ještě si tady udělám střídačku, protože baráka bych rád použil i ve hře. Provod je teda zraněný, toho dáme mimo. Darida bude určitě na střídačce, Krmenčík, když ho moc jakoby nějak nemusím, tak Michala necháme, je to dobrý útočník, to se musí nechat. Něco dozadu, tam bude Brabec, Kadeřábek. Tak teď se rozhodnu, jestli Krmenčíka nebo Pekharta. A Pekhart je extrémně pomalej, ale vysoký na standardky. Krmenčík je rychlejší, ale no, je taky docela dost vysoký Krmenčík. Myslím si, že má tak 185, má 190. To znamená, ne, já si to udělám takhle. Pekhart, Holeš, Darida, Barák, Kadeřábek, Brabec a bohužel Vidra. Ty když možná toho Vidru. Víte co, já vezmu radši Vidru na stříčku než Pekharta. Vidra, Barák, Darida, Holeš, Brabec, Kadeřábek a Pavlenka. Ševčík bude mimo. Ševčík bude mimo bude taky Matěj Pekhart a Krmenčík a Provod samozřejmě není tady v nominaci, ale tady je, takže snad to nějak nevadí. No nic, my se uvidíme v zápase. Takže já vás zdravím na dnešním utkání, kde se dneska utká Česká republika právě proti Skotsku. Je tady bohužel mezinárodní přátel, tak tady bohužel není mod Euro, ale třeba se tam přidá do té FIFA nebo nepřidá, to už je jedno. Pojďme si teda představit oba dva týmy, tady vidíte nástup. Obou dvou týmů tady právě na Euro, hraje se to ve Skotsku, takže očekávaný publikum Skotska bude asi hnát domácí tým dopředu. Vidíte, že tady je spoustu fanoušků z Česka, který dorazili právě do Glasgow. Bude to hodně zajímavý zápas, jak víte, kvůli tomu incidentu, to se právě udalo mezi Slaví a Rangers, takže to možná tím bude trošku víc vyhecovaný, ale uvidíme. Teď si můžeme poslechnout hymny Skotska, tak potom i Česka, ale očividně já jsem si to vypl radši z důvodu nějakých práv, už nevím co na YouTube práva má, co práva nemá, takže radši jsem si to vypl. Tady vidíte skotskou vlajku a teď už si poslechneme národní hymnu českého národního týmu. To si bohužel jako neposlechneme, ale rád si ji poslechnu v té hře. Takže takhle. Tady vidíte Čelusku, který je kapitán týmu. Čeští fanoušci, jich tam veliká spousta. Pojďme se podívat na rozestavení. V bráně Marshall. Před ním budou hráči Robertson, Tierney, Gallagher, McTominay a O'Donnell. McGregor a Jack ve středu zálohy. McGinn, střední ofenzivní záložník a budu hrát na dva útočníky bez krajních hráčů, je to Christchi a Dykes. Takže to znamená, takhle vypadá rozstavení týmu. Skotska bude mít hodně zrušený střed, ale po krajích by se mohli být očividně silnější. Tam budou na krajích jenom dva hráči, dá se říct. Zbytek bude hrát spíše ve středu. Takže to vypadá spíš nějaký defenzivnější styl.
Pojďme si představit také soupisku národního českého týmu. Myslím si, že kvalita obou celků na dost srovnatelné úrovni. V bráně teda Tomáš Vaclík, před nimi už bude Bořil Kalas, Čeluska a Coufal. Krála Souček ty defenzivní štíty. Na krajích bude Jankto s Masopustem, který se budou zbíhat jak do středu, tak na kraj, takže to budou mít hodně otevřený. Hložek a Šik, Hložek bude hrát možná víc trošku do středu, Šik bude hrát víc na středu. Takže uvidíme, rozdíl právě pískl do Píšťalky a už se načíná první utkání Lousofifu nehrát, takže uvidíme, jak nám to půjde, nebo jak mě to konkrétně půjde. Ale snad to půjde dobře, tady už je Jakub Jankto. Král, Bořil, Jan Bořil, spolupráce s bývalým slávistou Alexem Králem, chtěl jsem říct Alexandrem Králem, ale samozřejmě Alex Král. Tomáš Kalas zezadu, tady už je Jan Bořil. Hložek, krásně přešenesl na Šika. A první střela na Maršala, to byl Masopust, který vyzkoušel pozornost skotského golmana a ten si s té střelou poradil naprosto v klidu. A už slyšíme i pozadí komentátora, já se omlouvám, že jsem to měl extrémně stišený. Snad už se to teď bude i vám líp poslouchat, snad to úplně zapomněl. A pozor, tady je velká šance, skotská, ale Tomáš Vaclík se s ní dokázal poradit. Kalas, Bořil, Král, Jankto, tady je Hložek, Patrik Šik, nahrávka na Hložka. Ale udržel výborně balón, Šik, ale výborně obránce. Výborně obránce týmu Skotska. Robertson. A tady už je Tomáš Kalas, Král, Bořil, Jankto, ťukl si to s Hložkem. Hložek, jak jsem říkal, hraje víc ve středu, takže je to takový středňofenzivní záložník s dvouma křídlama a opravdu Šik je tam osamocený, ale Hložek hraje takovýho spíš středňofenzivního útočníka. Šik, Hložek. Hložek teď drží balón, tady je Jankto. Jankto nabořila do offsideu, bohužel. McTominay rozhrál na O'Donnella. O'Donnell, tady je McGinn. Stále McGinn. Dykes. Stále tady Christie. Ale výborně obránce Čelůstka. Vyhrá ten osobní souboj, tady už je Saša Král. Jankto. Hložek. Výborně přesun na Šika, ale Šik byl hodně rychle zastavený. Už tady McGregor. Christie. A pozor, teď Vaclík musí zasahovat, uff. Naštěstí Dykes netrefil. Tak aby potřeboval a hodně dobře zúžil úhel Tomáš Vaclík, ale teď naše obrana dost zaspala. Král, Hložek. Tady je Jankto. Bohužel další balón do offsideu, teď to tam nevychází českým útočníkům. Adam Hložek ten balón chtěl dát a já jsem se právě, že vejš, no tenhle ten, a opravdu ta noha byla moc dopředu. McTominay, O'Donnell. McTominay, Gallagher, a jak vidíte opravdu mají tři obránce a hodně vysunuté ty halfbacky. A výborně Čeluska. Masopust. Ve středu jsme tak silní, ale se na krajích jsme o dost silnější, můžeme se tam víckrát zdvojit třeba ty hráče, takže to by mohla být naše síla. Bořil, Král, Šik, stále Adam Hložek, Král, nahrávka na Hložek, to jsem to vůbec nestihl, Šik z otočky a výborně Maršal, dokázal se s tím poradit. Jack. Dykes. Stále Dykes obešel Kalase, ten hodně vystoupil český obránce, ale Kalase stihl vrátit. Coufal, musí dupat Robertson a výborně Čeluska do obrany. Ale ten odrazený balón si našel Jack.
Krásně ho snaží skřižovat a O'Donnell a výborně jak to. Alex Král už nestihne nic. Do kabiny jdeme za stavu 0-0. Teď je Ondřej Čelůstku, kapitána českého týmu. Česká republika v Rusko 0-0. Podíváme se na nějaké změny. Možná zkusíme, ale asi deal. A se jenom podívám, jak to vypadá. No. A hodíme tam asi Holeše nebo Vidru pak časem, aby jsme rozporodili možná střed zálohy. Uvidíme. Jdeme pokračovat do zápasu. Coufal, Čelůstka, jdeme do druhé půle, uvidíme jak to půjde. A teď Čelůstka zachyboval Christy. A Čelůstka ho tam sjel, tak tohle bude určitě na kartu. A pozor na to. Naštěstí to Čelůstka dokázal uhlasit, ale velká chyba českého obránce. A tady už je Jakub Jankto. Má výborný dribbling. Šik. Jankto. Šiková střela, zblokovaná. Souček. Ložek. Našel výborně Masopusta. Coufal. Teď už to je na střelu Patrik Šik. Bohužel netrefil. A Čelůstka, tady se bude určitě žlutit. Je to tak, žlutá karta. Ondřej Čelůstka obdržel žlutou kartu. No to je škoda. Výborně vystoupil Kalas, Král. Šik to zkoušel na Hloška, ale nevyšlo mu to. Výborně, teď hrají Skoté. Ten balón nenajde Robertsona, byl moc dlouhý. Coufal. Souček má tam Krále, krásný balón, Král bořil a teď se může rozeběhnout Jankto. To je přesně to, co musíme využívat, ty kraje. Krásný centr, ten mířil na Patrika Škála, Patrik Šik nějak mu to moc nelepí. V té dvojici s Adamem Hluškem. Robertson. A výborně Čelůstka tam byl teďkon. A Masopust může vyvést ten míč. Šik. Patrik Šik. Ale teď to nevyšlo. Ta nahrávka od Adama Hloška na Patrika nebyla dobrá. Patrik tam potřebuje možná lepší ty zásobení těma balonama. Darida tam možná chybí. V tom středu, aby mu to tam dal. Šik, výborně si přenechal balon s Hloškem, ale Adam Hložek dál nedošel. Budeme střídat 72. minuta, budeme určitě střídat, zkusíme to nějak oživit, zkusíme udělat trošku nějakou jinou formaci, nebo já udělám tohle, jsem chtěl zkusit. Jako to vlastně hraje repre, normálně, zkusíme to takhle. A... Tyjo... Ne. Hodíme tam Matěje Vidru. Matěj Vidra půjde místo Hloška a zkusíme to, jestli to půjde takhle. Vidra je spíš ten podrotový hráč, který... Dokáže samozřejmě dát gola, ale dokáže i dobře nahrát. Není to prostě ten zabiják do vápna jako Patrik Šik. Patrik Šik je typický hroťák, kde potřebuje dostat ten balon a on umí zakončit. Vidra ale dokáže právě ten balon rozdat. Pozor, šance, ale Tomáš Vazík s ním dokázal poradit. Král. Tady je Šik. Šik a tam se zblíhá Hložek. Adam Hložek. Takže by Adam Hložek střelil branku, ne. Maršál si z ní dokázal poradit tou nepříjemnou střelou Adama Hloška. A Adam Hložek bude vystřídaný. Přijde na hřiště trošku větší zkušenost. Matěj Vidra má zkušenosti ze spousty. Lik.
ať už právě z těch ostrovních lig, ať už je to druhá anglická liga nebo první. Matěj Vidra, Hlošek dolů, Vidra do hry. A Matěj Vidra teď bude mít možnost se ukázat. Centr do vápna. Letí na Součka, ale... Pozor, teď jsme tam trošku propadli, Coufal se musí vracet, Coufal je hodně dobře na tom fyzické padě, se zastavil, ale Chrisčí si s ním dokázal ještě poladit, ale teď Coufal tam dojel. To bylo od Coufala na žlutou kartu, druhá žlutá karta v zápase. Ale je sympatické určitě od českého týmu, že se snaží střelit branku. Ale vypadá to na úvod remíza se Skotskem, to nám moc neodtajní. Dobře, dobře. A pozor! Tohle bude 86. minuta a to znamená nepříjemně, ale nepříjemně nepříjemný přímej volnej ko pozor na tuto rozhrávku. A je to branka. 87. minuta, Skotsko se ujímá vedení. Alex Král tam udělal takový zákrok, který určitě jsme nikdo nechtěli. Aby se stala Fraser dává gol na 1-0, no tak tohle je nás může obrovský mrzet na celém euru, protože je to gol, který dostávám v 87. minutě a doufám, že to takhle nebude i v realitě, ale podívejte se na to, krásná střela. No nezbývá nic jiného, než to trošku ještě víc otevřít, no. Musíme to určitě víc otevřít, teď vystřídáme jedno z dvojice Král Souček, asi vystřídáme spíš toho Krále. Tohle bude určitě Barák. Trošku to takhle roztáhneme, uvidíme, jestli to pomůže. Souček bude takový jediný tady ve středu, ale už to bude na ty hráče spíš do útoku. Možná zkusíme i Pavla Kadeřábka běhavýho na kraj místo Masopusta. Nevím, teďkom přemýšlím, co tam zkusit změnit, ale asi to zkusme takhle, vysuneme určitě i backy, ať podporují mnohem víc útok. Teď už není čas ztrácet čas a čeká nás strašně důležitý rozehrání. Antonín Baráko dost, co se týče nějakých útočních dovedností, lepší než Alex Král, ale teď jsme ztratili balóne. Masopuzo ještě drží. To byla školácká chyba, co jsme udělali a tohle nás může stát celý zápas, ale pozor, ještě je, že by jedna šance, výborný dribbling, to byl Masopuz, ne. Hrozně bych rád dal gól, ale teď je tady Patrik Šik. Patrik Šik tam skřížil s někým. A teď je tady Jankto, Jakub Jankto. A je to gól, nemůžu řvát, natáčím to po půlnoci, ale Jakub Jankto dává přece jenom branku, tak teď se to vyplatilo. A Jakub Jankto nás vrací do turnaje, možná i. No tak tohle je neuvěřitelný, Jakub Jankto, protože věřím tomu, že poraz se Skotskem by nás mohla stát všechno, Jakub Jankto v 93. dává gól. Tak to je neuvěřitelný, Young to dává gól a tak tohle to drama nemá konce a teď zase naopak, to zase trošku stáhneme. Ať tam samozřejmě Souček není sám dozadu. Barák to zaujme tady ve středu. Vidra půjde taky trošku víc do středu, jestli to půjde teda, najde. Musíme to dát takhle, stáhneme i ty útočníky, jsou trošku níž. Samozřejmě backy určitě stáhneme hoši. A krajní hráče taktéž. Tyjo, tak tohle z toho... Tu máme takovou 4-2. No tak tohle bylo neuvěřitelný hoši, tam ta gola. Ale nestrácíme úplně body. Samozřejmě prohra se Skotskem 1-0, aby nás mohla stát celý turnaj, ale teďkon gólem 93. nás Jank to vrátil do hry a to znamená remízu 1-1, uvidíme jak to bude v reálném fotbale, třeba se nám podaří vyhrát. Já děkuju moc, že jste se dívali a utěšte se na další video, mějte se hezky, ahoj.